Že sem nejdu. Že se bojím. Trošku jo, asi. Myslím si, že se bude rozhovor točit kolem toho, že odcházím z České televize. A pak ještě jedna věc, ale to doufám, že na to nedojde a nechci to přivolat, tak o tom nebudu mluvit radši. Měla, jestli někoho někdy pozval a strašně o to stál a ten člověk nepřišel. Trému mám a je mi taky trochu zima, tak nevím, jestli si tady neudělám pár koleček, ale asi si spíš zavřu takhle ruce.